Hervírujem pro tvůj mozek, pípí si hrádlo, sejdeme se proberem to jinak by nám hrába. Máme tu no zajímavých otázek, máme na to, udělej si obrázek. Já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu PPC Brain Food. A dneska podívejte se, co mám tady kolem sebe. Spoustu pokojovek. Vrátila jsem se ze Španělska, tak se taky vozím v autě, protože si jako zpátky beru k sobě od lidí, kterým je hlídali. Za to teda děkuju. A já jsem si říkal, že vám dneska řeknu, co mají pokojovky společného s lidma. Já miluju pokojovky, Miluju se o ně starat, i když to jako nebylo vždycky takhle, ale uh, poslední dobou mi to i docela jde a trošku se mě jako množí. A navíc miluju svůj tým. A ono jako je spoustu věcí, které ty pokojovky mají s lidmi společně. Já vám teďka řeknu co a co vy s tím můžete dělat. Tak pojďme na to. Navíc vám teda představím některý z mých pokojovek, takže to bude extra zábava. Tak, takže jak to teda je? Co mají společného? Nebo když se tady podíváme na ty moje pokojovky tady, tak máme pokojovky, které jsou high maintenance a low maintenance. Co to znamená? Prostě tady podívejte se, tady tahle. Jo, tak prostě uh, uh, tady se jí teda trošičku nedaří, ale ta přežije všechno. Ona, když ji dlouho nezalíváte, tak prostě si žije, až když se o ní fakt špatně staráte, tak začne třeba tady takhle, jako trošičku jí hnědnout lístečky, ale jinak je to držák. Uh, druhá, tady tahle, tchyniny jazyky. Tak ta zase ji téměř nemáte šanci zabít. Jo, prostě nepotřebuje moc zalívat. Naopak a uh, tu jsem si teda sem nevzala, protože to, to už by se mě do studia nevyšla, tak je třeba Monstera, jo? Tak Monstera, tak ta potřebuje světlo, potřebuje, když ji ofoukne, tak ji to taky může, tak vás taky může mrzet. Takže ta je taková ta high maintenance. Na druhou stranu třeba zrovna ta Monstera, tak ta je, ta dělá parádu, jo? Ta vám prostě ten ten interiér úplně, jako vy musíte přeskládat svůj interiér podle toho, kam dáte tu svoji obrovskou monsteru, která prostě přijdete do té místnosti a řeknete si wow. A ještě, když ta monstra je taková ta s těma bílo-zelenýma listama, tak to je úplně mm, tu chcete. Mimochodem tu ještě zatím nemám. A kdyby náhodou jste mi chtěli udělat radost a říkali jste si teda ta Markéta, ta dělá tak super podcasty, já jich chci koupit dárek. Tak to je tip pro vás. Taká ta monstera s těma zelenobílýma listama, to je můj sen. No dobrá, tak jdeme dál. Takže jsou pokojovky, o kterých se musíte hodně starat, o který se musíte málo starat. Jsou pokojovky, které vám dělají hodně velkou parádu. A naopak třeba teda tohle zase takovou parádu nedělá. Jako jo, dobrý, pořád je to zelený, že jo? A trošičku to ozdobí, oživí ten interiér, ale. Mm, a stejně to sedma. Jsou lidi, kteří potřebují, abyste se o ně hodně starali. Potřebují, abyste, abyste, jim věnovali pozornost, rozvíjeli je, povídali si s nima. A naopak jsou lidi, kteří rostou. Prostě tady tahle. <laughs> A to je taky monster, ale taká tam s těma menšíma listama pořád dělá jako docela parádu. Um, ale není to ta. Fů. A tak ta taky roste ani nevíte, ani nevíte, jak prostě se otočíte a už má další list a um, za chviličku vám prostě poroste po celým, až, až, do stropu. Takže ta, ta, taky toho moc ode mě nepotřebuje. Ale zrovna třeba ta monstera, tak ta, jako když, když, ji pořádně nešplícháte, nerosíte, tak, tak je pořád smutná. Nebo, nedej bože, kalatea. Tak s kalateou, to je, ona má takový, uh, uh, většinou jako mají takový kresby krásně, takový fialový listy, fakt taky dělají hodně parády. Ale my jsme úplně nekompatibilní. Kalatea tam mě vždycky chcípne, protože prostě ode mě chce něco, co já jí nemůžu dát. A takhle zase je to i s těma lidma. Jsou lidi, s kterými my si prostě nerozumíme. A který se mnou nemůžou pracovat, já nemůžu pracovat s nima a, a je to v pořádku. Potom jsou pokojovky, které jsou komunikativní a pokojovky, které nejsou komunikativní. Třeba já se podívám, která se mnou nejvíc komunikuje. Tady. Tady tahle. Tak ona na toho moc nepotřebuje. Tak jako docela low maintenance. Parády, no. Jak <laughs> jsou, jsou. Ale ona jako když už jí fakt jako hodně dlouho nezalívám, tak začne tak jako klesat a začne se tak trošku zcvrkávat. Ta mě říká, hele Marky, prosím tě, zalí mě. Už fakt jako na mě strašně dlouho kašleš. A když ji zaliju, tak se zase, zase sama skvete a jak kdyby se nic nedělo. Super, děkuji. Naopak, naopak třeba zase tady Monstera nebo nebo. A, i tady. Tak, jako když, když už se o ně nestarám, nebo když prostě se jim něco nelíbí, tak jim začnou hnědnout tady. Podívejte, tady hnědý list. A s tím už nic Prostě hnědý list, který je potřeba ustřihnout. Nekomunikuje. Proč mě to neřekla, že stěla vodu? Co? No. A tak zase máte lidi, který s váma hodně mluví, který vám budou říkat, v čem je problém, co je dobrý, co je špatný, kam chtějí růst. A jsou lidi, na kterých se musíte navnímat, dobře je pochopit a i když vám nic neříkají, tak s nima pracovat a dávat jim to, co potřebují. A potom jsou pokojovky, které vám prostě rostou a, že jo, a vy, tady tahle by teda trošku potřebovala oporu, ale, ale rostou si. A potom jsou pokojovky, které by potřebovaly oporu, které prostě potřebují, abyste jim tam dali tu, taky ten stojánek nějaký a oni si kolem toho rostli. Jo, zase tady jako buď se to může někde plazit, jo, i tady tohle, že jo, můžete to nechat plazit, můžete to nechat vyset, anebo tomu můžete udělat nějakou krásnou oporu a tím vlastně zase ta pokojovka bude dělat mnohem větší parádu. A to je podobný zase s tím týmem. Jsou lidi, kteří chtějí růst a chtějí si růst tím svým způsobem, tím svý, tam, kam oni chtějí, jak oni chtějí, jakým tempem oni chtějí. A jsou lidi, kteří tu podporu potřebují. A potřebují, abyste jim tam tu tyč dali, abyste jim řekli, jaký kurz si nastudovat, um, jaký podcasty poslouchat abyste jim hodně feedbackovali. Jsou lidi naopak, který jako vůbec nechtějí feedbackovat, nebo jako úplně minimum. A když už feedbackujete, tak musíte být hodně opatrný, abyste jim náhodou nešla, abyste jako nešlápli vedle v tom feedbacku. A tak je to s těma poko pokojovkama. Kdybych tady téhle se snažila dát nějakou oporu, tak co mě řekne? No neřekne mě nic, ale kdyby mohla, tak řekla, ty se zbláznila, ne? Ještě je zajímavý na pokojovkách, že teda když jsem říkala, že jsou třeba, že tady tahle je jako low maintenance, že prostě se o ní starat v podstatě nemusíte a pokud se začátečníci, no tak prosím, jo, nebo tady tohle, že jo, to prostě ta si roste. I tady tahle je docela dobrá. A tahle je skvělá, taky prostě potřebuje jenom trošku zalít. Tak jsou pokojovky, které mají jednu věc, kterou nenávidí a díky které vám prostě okamžitě umřou. Takže třeba tchýněný jazyk. No tak vy to musíte zalívat tady takhle jako úplně u těch kořenů. A když to zalijete z vrchu, okamžitě vám chcípne. Tady tahle, tak když jako moc nezalíváte, tak dobrý. Ale když najednou ji přelijete, ona stojí ve vodě, zdarec. Už se s váma nebude bavit. A zase podobně je to s lidma. Jo, některý lidi vypadají, že jsou... Mm, takový ti dříči, držiči, že je prostě nic neporazí, ale potom mají jednu věc, jednu věc, která, která, je fakt štve a vy zase musíte znát, abyste jim na to kuří oko nešlapali. Abyste je vlastně nezabíjeli, že jo? Aby, aby vám krásně rostly. Dobře, takže máme tady nějakou kategorizaci, hodně podobně je to s týmem. A co vy s tím? co vy s tím musíte dělat, jako proč vlastně já jsem si ty pokojovky jsem vzala a, a proč mi tady dělají tu parádu a, a, a tak. Protože vy stejně u těch lidí, jak u těch pokojovek, musíte u každého člověka vědět, jak to je a co potřebuje. Vy ho musíte navnímat Dobře, u těch pokovek je to mnohem jednodušší, protože si koupíte knížku, ono je to tam jako dost často napsané a, a potom jako se tak trochu snažíte se naučit, jak je to teda v reálu a to jakože zalívat málo nebo zalívat hodně, co to vlastně v reálu znamená. A, a co v reálu znamená jako světlý místo? Jo, a jestli vy teda máte dost světlý místo, anebo nemáte, že jo. S lidmi je to jiný, s lidma je to jiný. Vy jim jako můžete dát třeba nějaké testy, třeba, já nevím, my používáme motivační mapy, používáme uh, GALu. Ale v čem je problém, jo? že stejně to ta práce s nima je teda složitější. Ale vy je teda poznáte a pak se snažíte, snažíte se s nima pracovat. Tak, jak s těma pokojovkama? Vy je nemůžete zanedbávat. Jo, pokud prostě pokojovky necháte týden, tak ještě dobrý. Ale pokud bych na ten měsíc odjela a nechala je doma, tak mě teda vůbec nepoděkujou. A, a zase, pokud máte tým, který, který se vůbec nepotkává a vy jste. No, tak tak se mu nedaří, že jo? Protože se o ně nemůžete starat. A remote se o ně taky nemůžete starat. To prostě není, není ono. A ještě jedna věc je s týmem hodně podobná s těma pokojovkama. Vy totiž se o, o ty pokojovky staráte. A dobře, jako nic moc nevidíte. Jo, druhý den prostě vy je a druhý den jako se nic moc nestane. A pak třeba po půl roce nebo po roce vám nějaká rozkvete. Hele, mě prostě kvetly tchýněný jazyk. Já jsem vůbec nevěděla, že tchýněný jazyk může kvést. A bylo to nádherný. A to hrozně dlouho. Třeba měsíc mě kvetla. Prostě já měsíc jsem kolem ní chodila a říkala jsem si, wow, já jsem dokázala rozkvést tchýněný jazyk. A zase s týmem je to podobně. Vy vlastně můžete být frustrovaný na ně, v nějakým krátkým horizontu, protože se snažíte, snažíte a ono se vlastně vy se rozhlédnete a oni jsou pořád stejný. Dobrý, tak jako nechcípaj, ale taky se tady jako nic moc neděje, že jo? jako ten druhý den po zalítí, no, m, nic. Ale až potom půl roce, roce, teprve vidíte, jaký kus jste ušli a kolik jste toho vlastně zvládli. Jak jste zvládli je posunout dopředu, Okolik vám vyrostli. Takže je potřeba mít trpělivost, a vědět, že vlastně výsledky uvidíte až v nějakém dalším horizontu. Takže pokud vedete tým, tak vám doporučuju, protože vím, že je to těžká práce, tak vám doporučuji si občas vzpomenout, že se o váš tým musíte starat, jako o ty pokojovky, pravidelně. A musíte vědět, co každá pokojovka potřebuje. Tak já vám moc krát děkuji, že jste si udělali čas a poslouchali i tenhle díl. A doufám, že vám přišel užitečný a že se vám líbilo poslouchat o pokojovkách a o tom, co já mám ráda. Zase jste mě aspoň trošičku víc poznali. A já se těším příští týden s dalším tématem. Mějte se krásně. Tumání a přemýšlení, to je závazek pro jsme kupu živých otázek, zamyslet se přijít na to a bez žvástů, sejdeme se pokecáme v dalším podcastu.